Po 14 letech se do Čakovic vrátilo mistrovství České republiky dorostenců v národní házené. Turnaj se odehrál od pátku 24. do neděle 26. června v ulici K Sedlišti v areálu klubu TJ Avia Čakovice, který celou událost hostil. Pořádáme mistrovství České republiky dorostenců, což je pro tuto věkovou kategorii nejdůležitější turnaj v roce, kde se sejde 6 nejlepších družstev z celé republiky, zahrají si mezi sebou systémem každý s každým a vznikne z toho mistr republiky. O titul mistra se na hřišti utkala mužstva z Plzně, Brna, Studenky u Ostravy, Krčína a Žatce a nemohl samozřejmě chybět ani domácí tým TJ Avia Čakovice. Všechna mužstva si za celé mistrovství postupně zahrála se všemi ostatními v zápasech na 2x30 minut. Z pověření výkonného výboru Svazu národní házený byl místní oddíl TJ Avia Čakovice pověřen uspořádáním mistrovství republiky dorostenců. Oddíl má dlouhodobou tradici v práci s mládeží. Národní házená má v Čakovicích velkou tradici. Vždyť se tu hraje už od roku 1925 a vedle fotbalu a nohejbalu patří mezi nejvýznamnější čakovické sporty. I proto akci finančně podpořila i čakovická radnice a zahájil ji samotný starosta. Dnes máme mistrovství České republiky dorostenců, je to akce, kterou dlouhodobě kolegové z TJ Avia Čakovice připravovali, žádali nás o pomoc a my jsme si řekli, že je to absolutně samozřejmé, že takovou prestižní akci chceme v naší městské části. Národní házená se od známější mezinárodní házené liší hned v několika ohledech. Je to čistě český sport, jeho vznik se ale datuje už k roku 1905. Hráči mají například na rozdíl od klasické házené zakázáno driblovat s míčem a také nemůžou běhat po celém hřišti. V našem sportu neútočí všichni, nebrání všichni. Hřiště je rozděleno na třetiny, obránci mohou pouze do vlastní a střední třetiny, útočníci obráceně do střední a útočné třetiny, čímž vzniká to, že proti sobě hrají pouze 3 obránci a 3 útočníci. Jak už bylo zmíněno, naposledy Čakovice mistrovství hostili před 14 lety. Dnes tehdejší dorostenci z čakovického týmu hrají v A mužstvu a mají úspěchy. Podařilo se jim totiž postoupit a od podzimu tak nastoupí do soutěže proti nejlepším českým týmům v první lize.